Ahoj, vítejte na fdrive.cz, portálu o elektromobilech, elektrické dopravě, hybridech a budoucnosti dopravy. Dnes se podíváme na cestování elektromobilem a cestování elektromobilem na Slovensko, protože Slovensko je určitě země, kam celá řada z vás jezdí. Tak se podíváme na to, jak lze na Slovensku nabíjet, na co si dát pozor, jaké jsou tady ceny a jaké jsou třeba moje doporučení, jaké nabíjecí čipy si pořídit. Tak pojďme na to. Pokud často jezdíte na Slovensko, tak vám rozhodně doporučuji pořídit si dva čipy nebo dva poskytovatele, a to je ZSE, to znamená Západoslovenská energetika, která má svůj program pojmenovaný ZSE Drive, a potom Greenway. Tyto dvě sítě vás poměrně dobře dostanou až na východ republiky. ZSE má velmi dobré pokrytí nebo lepší pokrytí a na západě Slovenska Greenway je spíše všeobecná síť. Každopádně ta hustota nabíjecích stanic na Slovensku je menší než Česku, takže aby vás to nepřekvapilo, ale na západě Slovenska je to, myslím, docela dobré. V Bratislavě má ZSEčko nějakých zhruba 25-30 stanic, ale je pravda, že jsou koncentrovány spíše do obchodních center. Já jsem momentálně v obchodním centru Aupark, kde je zároveň největší nabíjecí hub ZSE a zároveň jedno z mála míst, které si na Slovensku může vydobít svoji pozici nejrychlejšího nabíjecího místa. Máme tady ultra rychlé nabíjecí stanice od ABB, které stejně jako v Česku poskytují 175 kW a potom jsou doplněné o několik wallboxů, to znamená, že si tady velmi rychle můžete nabít auto. Není bez zajímavosti, že ZSE spadá do stejné skupiny jako E.ON, má velmi hezky udělaný grafický design svého programu ZSE Drive a musím říci, že třeba registrační balíček, pokud se zaregistrujete, dorazí vám domů čipová karta, stejně jako u E.ONu, tak v tom registračním balíčku máte spoustu brožurek, návodů a zároveň také třeba jsem dostal řidičské rukavice, což je něco, co určitě potěší. Každopádně ten nabíjecí balíček nebo ten úvodní balíček má ZSEčko udělaný opravdu krásně, klobouk dolů a nikdo z českých operátorů nic takového nemá, takže tady by se čeští operátoři mohli trochu přiučit. Každopádně zpátky k ZSEčku, tady je zajímavý model nabíjení, který se podobá trochu novým tarifům ČEZu. Můžete si vybrat tři tarify nebo tři různé možnosti nabíjení a nabíjení můžete ovládat pomocí čipové karty anebo samozřejmě také pomocí mobilní aplikace, která je velmi povedená. Můžete si pomocí ní vyhledávat nabíjecí stanice, platit za ně, podívat se na ceny, podívat se dokonce i na novinky a samozřejmě také spravovat svůj zákaznický účet. Takže tohoto všechno aplikace umí a ZSEčko to má opravdu hodně hezky vychytané. Nabíjecí karta vypadá takto, to znamená velice podobná jako právě u českého E.ONu. Co je ale novinka oproti českému prostředí, to, co bychom v Česku uvítali a co nemáme a co na Slovensku mají u ZSEčka, tak je rezervace nabíjecí stanice. Pokud víte, že k té stanici jedete a že potřebujete nabít, tak si přímo z mobilní aplikace můžete tu stanici zarezervovat a od té chvíle, kdy si ji zarezervujete, tak je dostupná pouze pro vás nějakou dobu, nemůže na ní nikdo jiný nabít a máte jistotu, že když sám dojedete, tak vám samozřejmě ji nikdo nevyfoukne. Každopádně ale to je to omezené, takže tady mají i systém proti zneužívání, aby se si nemohli blokovat tu nabíjecí stanici třeba hodinu, což se rozhodně hodí. Každopádně je to super funkce, moc rád bych, aby rezervaci mohli nabízet také někteří čeští poskytovatelé. Každopádně k těm tarifům. Pokud jezdíte pouze občas na Slovensko, tak si pořiďte čipovou kartu a obyčejný tarif ZSE Eco, za který neplatíte žádný paušální měsíční poplatek, ale platíte potom nejvyšší cenu za kWh. Za ACčkové nabíjení 0,19 euro, takže 19 euro centů, za DCčkové nabíjení 39 centů a za ultrafast charging, to znamená to ultrarychlé nabíjení u těchto nabíjecích stanic, které máme tady, tak je to 0,49 euro, to znamená 49 euro centů, což je 12,5 koruny za 1 kWh. To už je u toho ultrarychlého nabíjení opravdu hodně, je to dokonce ještě víc, než mnohem víc, než u neregistrovaných zákazníků ultrarychlého nabíjení u E.ONu v Česku.
a i to DC nabíjení je dražší. A takže ten tarif je opravdu pouze, pokud se tady vyskytujete pouze občas. A pokud jezdíte na Slovensku alespoň občas třeba jednou měsíčně, tak se vám možná vyplatí, nebo dvakrát měsíčně, tak se vám možná vyplatí druhý tarif partner, za ten platíte 9 euro měsíčně, ale už máte potom ta nabíjení levnější, třeba ACčkové nabíjení máte úplně zdarma za 0 euro, což se rozhodně hodí. Pokud třeba přijdete do obchodního centra, tak vždycky můžete nabít bez ohledu na to, kolik nabijete, tak zaplatíte 0, což je rozhodně přijatelné. Za DCčkové nabíjení 29 eurocentů a za ultrafast charging 39 eurocentů, což už se dostáváme na nějaké rozumnější hodnoty, ale pořád je to dražší než v Česku. No a pokud jezdíte opravdu hodně na Slovensko, tak zde mají tarif flat, kde zaplatíte 70 euro měsíčně za jedno vozidlo a potom můžete neomezeně nabíjet na ACčkovém nabíjení, neomezeně na DCčkovém i neomezeně na ultrafast charging, ale bohužel s tím, že u toho DCčkového a ultrafast charging nabíjení je v ceně zahrnuto 400 kWh, to znamená po těch 400 kWh potom platíte sazbu 19 eurocentů nebo respektive 29 eurocentů. Takže opravdu není to úplně neomezené, ale těch 400 kWh si myslím, že asi vyčerpáte poměrně za dlouho, hlavně auta s menší baterkou, ale ten měsíční paušál je opravdu hodně vysoký a je škoda, že tady není nic mezi tím, nic mezi partnerem ani mezi flatem, takže si musíte rozmyslet, co se vám vyplatí. Asi nejvíc českých řidičů skončí stejně u toho tarifu Eco, kde ale jsou ty ceny za nabíjení poměrně vysoké a vyšší než v Česku. Alternativou samozřejmě je použití nějaké mezinárodní sítě nabíjecích stanic, to znamená třeba Plug Surfing, ten funguje i zde, ale samozřejmě musíte počítat s tím, že si nad ty ceny něco přirazí, to znamená, že pokud chcete nabíjet za trošku levnější ceny, tak si zaregistrujte ZSEčko, posílají to i do Česka a není to nic proti ničemu mít hezkou aplikaci z historií spotřeby a případně čipovou kartu, která se hodí. Pokud se tím nechcete zabývat, tak si vezměte svůj čip Plug Surfing, který funguje v celé Evropě a můžete nabíjet samozřejmě i na Slovensku. Tolik tedy představení ZSE a jedné z největších sítí na Slovensku. Řekli jsme si ceny, řekli jsme si podmínky. Pokud by vás zajímalo ještě něco dalšího, tak nám určitě dejte pod videem nebo v článku vědět a já se pokusím na otázky odpovědět. Děkuji za pozornost. Pokud se vám naše videa o provozu elektromobilem líbí, tak nám dejte na YouTube odběr a určitě budu rád, když nás budete sledovat také na sociálních sítích, na Instagramu, na Facebooku a samozřejmě na webu fdrive.cz. Děkuji, mějte se hezky.